Zdravím moje a vás zdravím. Já mám takový letní záběr naší akce v domově seniorů. Máme tady živý betlem, nechci rušit atmosféru, tak jsem trošku dál. Dovezli jsme seniorům zvířatka z betlemské stáje, Danečka dobrovolnice, která mi pomáhá, když jedu k seniorům, protože zpracovala diplomovou práci na téma aktivizace seniorů prvky venkova, tak zrovna zavírá jehňátko, které jsme dávali seniorům ke kontaktu. Tak, vzali jsme kozu Rozinku, jehňátka Juditku a Justinku a oslíka Káju. Já jsem před chvilkou obešla všechny seniory, aby si Kajíčka mohli pohladit a teď jsem si říkala, že udělám takový malý závěr, abyste viděli tu vánoční atmosféru. Tak nebudu dlouho natáčet, protože musím jít pracovat, ale... Ale říkala jsem si, že byste mohli vidět, jak se slaví prostě Vánoce u seniorů s našimi zvířatky. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.